cesta. Dobrá, výborná. Super, super. Pan Jirík. A těšíme se, jasně. Máme víc zaměstnanců než obyvatel tady. Jo? To je jedna taková zajímavost. Tady pečem vlastně od roku 1992. V roce 2002 jsme dělali první přistavbu, že? No a pak jsme to tak jako přistavovali, že? Tady postupně, protože to nebyla jako pekárna, to nebyla pekárna, to byla stodola, že? To jsou si vlastně každé 20 kg na mouku. Já jsem vystudoval hlubinné dobování ložisek na Vysoké škole Baňské, no a po studiu jsem nastoupil na šachtu, tam jsem byl 2,5 roku, no a poté jsem začal tady pekařit. Je potřeba říct, že pan Ilík, který je úspěšný podnikatel, vybudoval tady pekárnu a celý tady kraj zásobuje skvělým pečivem. To tam na té kameře nebude vidět, jak to tady voní a jak je to tady takové příjemné. Tak kandiduje na naší kandidátce do krajského zastupitelstva. To jsou přesně ti lidé, kteří tam mají být, mají zkušenosti, něco dokázali a vědí, co potřebuje podnikání v tomto regionu. Toto jsou průběžné pece. Krásné koláčky. Který je tvarohový? Tenhle, jo? Ten já bych si mohl dát. Děkuju. Když děláme tady předvolební kampaň, tak máme vždycky koláčky Bílovci, jo? A vidíš, já nerozdávám, já jsem ho radši snědl. Nebudem si kupovat voliče kobliama.